Tak dobrý den, vás tady vítám. Moje jméno je David Němec. My tady s panem Hlásem máme připravenou prezentaci na to, jakým způsobem se dají plánovat a koordinovat mikrovlnné spoje. Máme to rozdělené na dvě části. Já jsem teda z komerčního sektoru, já jsem ze společnosti Vanco, takže já tady budu říkat nějakou přípravnou část. Pan Hlás je z Českého telekomunikačního úřadu, takže ten vám pak řekne, jakou metodiku používá Český telekomunikační úřad. Těch metodik, které se dají použít pro plánování spojů je několik. Od metody typu pokus o mil, často využívanou, po metodu toho, že tam někdo přijede, změří si spektrum, podle toho, co tam vidí, tak tam něco postaví, až po metody nějakého precizního plánování a frekvenční koordinace. A ukážeme si teda, jaký metodiky používá Český telekomunikační úřad. To, co úřad neřeší, tak je plánování spoje z hlediska dostupnosti. Takže pokud vy už si pošlete na úřad nějaké souřadnice a chcete přidělit frekvence, tak byste měli sami mít ten spoj navrhnutý z hlediska dostupnosti a z hlediska toho, že ten spoj bude nějakým způsobem fungovat. A na to jsou také nějaké metody a my si ukážeme, co se dneska používá. Protože se to v čase vyvíjí. Já nebudu zabřehávat do technických detailů, na to jsou jiné prezentace. Spíš jenom teda v rychlosti ukážu, jaké podklady se dneska používají. Vy pokud plánujete spoj, tak dneska běžně najdete nějakou tabulku, nějakou aplikaci. Málo kdo už asi dneska používá Excel a logaritmický pravítko, byť i tak by to ještě dneska do určitý míry šlo. Ale navrhnete si spoj, to znamená zadáte tam nějaké vstupní parametry, to znamená technologii, víte, kolik ta technologie vysílá, víte, jaký má antény, kolik ty antény zesilujou, víte, kolik se vám ztratí signálu v trase. Takže zadáním základních parametrů té trasy se dopočítáte úrovně, jakou máte na přijímači, dopočítáte se rezervy na únik, protože víte, jakou máte citlivost. To znamená, že se dokážete dopočítat naprosto exaktně, kolik ta vaše technologie na tu danou vzdálenost zvládne srážkovosti. To je exaktní výpočet, to je fyzika, to žádným způsobem se nikam nevyvíjí, úplně stejně se to počítalo před 30 lety, před 10 lety a jednoduše se dopočítáte, jaký déšť, jakou mezní srážkovost ta vaše technologie zvládne. To, co se ale vyvíjí poměrně dynamicky a v posledních letech značně, tak je to, jakým způsobem potom já k té své dostupnosti nebo k té srážkovosti přidávám dostupnost. Vy víte, že si teda navrhnete spoj a dojdete k nějakému závěru, že ten navržený spoj zvládne 30 mm za hodinu srážek. Co to pro vás znamená? Vy musíte jít do nějakých statistik a do nějakých srážkových modelů a dalších modelů, tak abyste zjistili, jak často ta situace bude nastávat. Pokud jste před 5 lety plánoval spoj, tak jste použil model, kde Česká republika byla v nějakém regionu H, kde se říkalo, že 35 mm srážkovost tady přijde s pravděpodobností žádná celá 0,1%, tomu odpovídalo cca 53 minut v roce a potom přes nějaký matematický model jste si dopočítali ty další dostupnosti toho spoje. Ten region H, do kterého jsme spadali, začínal někde u Portugalska a skončil někde za Českou republikou, takže ta statistika té srážkovosti byla poměrně zkreslená a naprosto to ignorovalo rozdíly typu hory, pohoří a podobně. Dneska ten model je výrazně přesnější, že pokud používáte nějaké aplikace, kam si zadáváte svoje data, tak si vždycky zajímejte, kde to čerpá ten vstup pro výpočet té dostupnosti. My máme na stránkách Vanco výpočtovou aplikaci, která dneska teda pracuje s mapou, digitální mapou podle ITU P837-7, což je model srážkovosti, který vám zase ukazuje tu pravděpodobnost pro tu 1/1 pravděpodobnosti výskytu deště. A je s poměrně malým krokem, je to žádná celá 125 stupně, takže nějakých 10 až 20 kilometrů. A na to máte vykreslenou statistiku, takže už dokážete relativně modelovat nějaké pohoří, srážkové stíny a podobně. A nepracujeme dneska pouze s tou srážkovou mapou, ale ještě jsou modely, které vám ukazují refraktivitu atmosféry, případně nějakou drsnotu terénu a podobný ukazatele, který mají vliv
které mají vliv na dostupnost toho spoje, hlavně z hlediska vícecestního šíření, rozptylu v atmosféře a podobně. Ten model už není tak přesný, znamená ta reflektivita vychází na 1,5 stupně, což už je poměrně dost, to už je přes 100 kilometrů, takže tam poznáte, jestli jste nad mořem, nejste nad mořem, jestli jste v Alpách, nejste v Alpách a podobně. A už tam úplně nerozlišíte, jestli jste v Žatci nebo v Praze, ale pořád to do toho přidává další zpřesnění a s tím, že ten model ještě potom pracuje s výškou antény a se sklonem. Můžu si nějak někde přepnout? Tak jo, tohle je jenom pro představu, jak dneska vypadá srážkový model ve světě, že to už nejsou ty regiony H a podobně, které opravdu začínaly někde u Portugalska a končily u České republiky. Tady už vidíte, že pokud bych to zazoomoval, tak už to opravdu indikuje nějaké pohoří, nížiny a další věci. A pak tady jenom pro představu, jaký velký vliv to může mít na výpočet. Tady pokud jsem si navrhnul 2 spoje, ty spoje jsou naprosto identické vzdálenosti, v obou případech 9 km, v obou případech pásmo 11 GHz, v obou případech stejná technologie, je to Racom Ray 3, 1 gigabit. A tady mám nějaké výsledky, nevím, jestli ze zádu to je vidět, klidně pojďte blíž, nebo já to tady přečtu. Tady mám první model, je model, který je ten spoj nad tím Lipnem, druhý model je model, který je o 2 kilometry vedle Lipna a třetí model je ten, který vůbec nepočítá s tou novou metodou, počítá podle staré metody, podle toho regionu H, což pozor, i ta naše aplikace umí. Vy pokud si nedáte body z mapy, tak my logicky nemůžeme vzít ty nové modely, protože nevíme, kde se pohybujete a řekneme OK, tak pravděpodobně teda jste z Evropy, tak vám tam bouchneme ten model H, takže pokud nezadám body z mapy a zadám si tam body ručně, tak tohle je 9 km ručně, 9 km vedle Lipna, 9 km nad Lipnem. Všude mi to vypočítá ten exaktní výpočet, že mezní intenzita srážek je 47,3 mm v hodině, to zvládne, všechny ty spoje, to je exaktní výpočet, já přesně vím, kolik to zvládne. Ale pak ty statistiky už se mi lišej, pokud si tam zadám ten starý model, tak ten mi řekne, že 18 minut v roce to bude nastávat. Jo, protože opravdu asi někde jako v nějakém průměru nad Španělském až po Českou republiku to tak asi bude. Pokud tam mám ty body z mapy, tak někde nad Lipnem je to 94 minut ročně, v vertikální polarizaci 113 minut horizontální. Ten spoj, který je o 2 kilometry vedle, tak mi jde na 31 minut. Jo, takže opravdu tam je hodina rozdíl v dostupnosti v roce, jenom podle toho, kde si to do té mapy píchnu. Tady to nemá ani tak vliv, to, že tam je to Lipno nebo není. Jo, vliv to má nad tím, že nad tím Lipnem oba dva ty body jsou naprosto stejně vysoko a ten spoj jde rovně, kdežto tady je tam nějaký sklon a ten sklon má obrovský vliv na odrazy a na vícecestní šíření. Ještě pro jednu představu, takovýhle spoj, je to spoj někde za Prahou, někde tuším, že na Žatecku a je to spoj zase na 9 kilometrů, takže vychází ta mezní intenzita srážek zase úplně stejně, někde okolo 47 mm pro tu nejvyšší modulaci a dostupnost tady 46 minut, tady 111 minut. Jo, takže zase skoro hodina rozdíl. A jediný rozdíl v těch trasách je, že tady mám na obou stranách, že to je 25 metrů výška stožáru. Takže ještě důležitá věc, do té aplikace vždycky zadejte výšku stožáru. Pokud tam nezadáte výšku stožáru, tak vám zase z toho můžou vycházet irelevantní hodnoty. Tady mám jeden stožár 15, tady možná 60, nevím přesně, ale je tam důležitý ten sklon a automaticky ten sklon začne dopočítávat, že je výrazně menší pravděpodobnost vícecestního šíření, který má vliv na dostupnost toho spoje a v tomhle případě ta aplikace podle těch modelů vyhodnocuje, že to udělá až hodinu ročně. Takže to pro představu, jaký modely dneska jsou, že opravdu ten výpočet matematický zatím je poměrně složitý a už to není jenom o tom, že bych si dopočítal dostupnost pro nějaký velký region a zbytek si matematicky dopočítával, ale bere to v úvahu spoustu vstupních informací. I proto se vám může často lišit to, že někdo postaví spoj v pásmu 80 GHz na 6 km a bude tvrdit, jak mu to funguje. Někdo ho postaví na 3 km a bude tvrdit, že se mu to rozpadá. Protože to není opravdu jenom o té vzdálenosti, ale je to o té lokalitě, je to o té vejšce a je to o dalších efektech, jako rozptyl v atmosféře a podobně. Takže pokud vy si dobře naplánujete spoj,
tak potom pošlete koordináty licence na ČTU, ty teda nebudou úplně vyhodnocovat, jestli vám to bude fungovat z hlediska deště nebo nebude fungovat. Pokud to bude hodně extrém, tak vás možná upozorní, že si myslí, že to asi úplně fungovat nebude, ale jinak není jejich povinnost ani starost řešit vaši dostupnost a jestli máte dostatek výkonu. Řeší pouze ochranu proti rušení a já bych teda předal slovo tady panu Halásovi, který vás provede metodikou, jakou používá ČTU pro to, aby vám byli schopni garantovat, že vás nikdo nebude rušit, respektive, že vy nikoho nebudete rušit. Děkuji. Mé jméno je teda Igor Halás a jsem z Českého telekomunikačního úřadu a vlastně denně řeším ty vaše žádosti o koordinaci, respektive přidělení konkrétního kmitočtu pro spoj, který jste navrhli podle podobné metodiky, respektive metodikou taková, jaká vám byla prezentována teď. Já se vrátím jenom možná kterou šipkou, nebo jak to funguje, jo, takhle. K tomuto, jako první krok při zpracovávání vaší žádosti, tak dostaneme vlastně tuto informaci a opravdu, když tam na to, abyste měli funkční spoj podle podobného návrhu, tak musíte ten spoj navrhnout s jistou rezervou na únik právě kvůli změně toho počasí a je to zahrnuté v tomhle návrhu. My do toho k té rezervě na únik, kterou tam máte, přidáváme ještě rezervu na únik potřebnou kvůli existenci jiných spojů v dané lokalitě, které tam do toho vnášejí tu svoji energii a ruší tento daný spoj. V případě, že ta energie těch spojů, to rušení je vysoké, tak vás informujeme, že ta rezerva na únik je nízká, nezohledňuje ten vliv těch stávajících spojů, které jsou v dané lokalitě. A tím pádem vlastně komunikujeme s váma, jestli vám to stačí, ten návrh tak, jako ho máte, nebo chcete prostě udělat nějaké úpravy daného návrhu. To samozřejmě sebou nese další konsekvence typu, kdybyste potřebovali navýšit výkon, tak to má vliv na spoplatňování, využívání kmitočtového spektra a podobně. Jo, teď se vracím k té mé prezentaci. Celý metodický postup toho návrhu je dostupný na stránkách Českého telekomunikačního úřadu. Linka je tady na té stránce a tam je teda v podstatě krok za krokem popsáno, jakým způsobem to probíhá. Toto je jenom některé slajdy přeskočím, respektive projedu jenom rychle, protože jich je tam celkem hodně, je to relativně jako detailně popsané. Tak v podstatě cílem té kmitočtové koordinace je efektivní využívání kmitočtového spektra a vám přidělit kmitočet, který nebude rušený spoji, které tam jsou momentálně a taky, aby ten váš spoj nenarušoval ty kmitočty těch linek, které tam v současnosti existují. Jo, k tomu se váže vlastně to individuální oprávnění, které vlastně je jakoby zárukou toho, že tato situace s rušením nenastane. Kromě výjimečných situací, které nesouvisí teda s tím, že tam jsou ty spoje, ale že tam někdo legálně vysílá, nebo jsou prostě jiné důvody k tomu rušení. Tady je jenom zmíněno, co můj předchůdce zmiňoval, že vlastně ten návrh toho spoje, to znamená dostupnost, spolehlivost, průchoznost toho spoje, není jakoby v naší kompetenci, ale v naší kompetenci je přidělit vám kmitočet, který by vám zajistil prostě bezproblémový provoz toho spoje. Samotná ta kmitočtová koordinace probíhá v několika krocích. V podstatě prvním krokem je takzvaná high-low analýza, dostaneme se k tomu blíž, pak se analyzuje vlastně rušení na jednotlivých kanálech daného rastru, protože se bavíme o tom, že vlastně ty spoje jsou provozovány v různých kmitočtových pásmech a samozřejmě v těch pásmech ta situace je vždycky různá.
Pak se následně, když se vybere vhodný kmitočet, který má minimálně to rušení nebo žádné rušení v optimálním případě, tak probíhá detailní analýza toho rušení, no a na závěr se ještě dělá mezinárodní koordinace tohto kmitočtu, protože samozřejmě bavíme se o šíření elektromagnetických vln a neznáme hranice, takže v okolitých státech taky jsou provozovány další spoje a náš spoj nový, který tam budujeme, tak má vliv na tyto, záleží na tom, v jaké lokalitě. Jo, ta Hajlova analýza spočívá víceméně v tom, že snahou je, aby na konkrétním bodě, na konkrétním místě bylo vysíláno na shodném subbandu daného rastru. Mluvíme o spojích, které jsou vysílány teda s frekvenčním multiplexem, teda frekvenčním dělením multiplexem, teda frekvenčním dělením kmitočtové dělení, tak? A v podstatě máme dolní subpásmo, horní subpásmo a mezi nimi je ochranné pásmo a v podstatě uplink nebo downlink jsou provozovány v jednotlivých těchto subbandech. Samozřejmě rádia jsou mnohem citlivější než velice citlivá zařízení a když vysílá výkon vysílač, tak by mohl jistým způsobem ovlivňovat přijímací zařízení, kdyby bylo více přijímacích zařízení na dané lokalitě i společně s vysílačema, tak proto je snaha zajistit to, aby z jedného místa vysílali ve stejném subbandu. A tím pádem se minimalizovalo toto ovlivňování. Ovlivňování je způsobeno různými důvody, buď nějakými odrazy, nebo prostě tím, že to pronikne přes to, že jsou tam teda intenzivní filtry nasazeny i na výstupu, i na vstupu, tak může nastat to, že se dostane vlastně z toho vysílače při tom daném výkonu nějaká energie do toho přijímače. Toto je taková kvázi modelová situace, že když je těch spojů víc a navazují na sebe, tak vidíte, že na stejných stanovištích je snaha prostě, aby to vysílalo nebo přijímalo ve stejném subbandu. To, jestli je to ve stejném subbandu nebo ne, tak k tomu slouží ta analýza takovým způsobem, že se vyhodnocuje víceméně vzdálenost od vysílačů a přijímačů těch spojích a ta je rozličná podle frekvenčního bandu. Vidíte, že například v pásmu 11 GHz je ta ochranná vzdálenost 500 metrů, to znamená, že do vzdálenosti 500 metrů od daného místa, stanoviště, by neměl být konflikt horní nebo dolní kmitočet z daného duplexního páru. Je to teoretická záležitost, protože si musíme uvědomit, že uvidíte pak na jednom obrázku, co tam mám, jak vypadá situace v spojích, řekněme v Praze, v nějakém pásmu, kde ty spoje jsou opravdu jako hromadně, je jich hodně a někdy není možné dodržet tento odstup. Jo, takže vlastně proto říkám, že je to teoretická záležitost, protože existují i výjimky. Jo, jde o to, taky záleží na tom, jak jsou ty spoje vůči sobě orientované, jestli je možné aplikovat v podstatě izolaci antény před zadním poměrem a podobně. Ale zase na druhé straně tím, že se tam ty výjimky dávají, tak se zanáší do jisté míry jakoby nepořádek do toho principu a tím pádem si to vlastně stěžujeme do budoucnosti. Taky s tímto souvisí to, že někdy dostáváme žádosti, kde na opravdu směšné vzdálenosti, nebo teda na krátké vzdálenosti, řekněme i stovky metrů, 100 i 200 metrů, chcete spoj v pásmu 18 GHz nebo desítce. Jo. Chápeme to, že nemůžeme vás nutit, abyste prostě kupovali kvůli tomu zařízení, když máte možná ve skladu prostě zařízení, které se dá použít, ale musíme si uvědomit, že na takýto spoj, když je ochrana vzdálenost, řekněme těch 500 metrů, tak chtít 300 metrový spoj v tom pásmu je jako neúplně standardní. Jo. Za mě soukromně doporučení, já bych to možná ani nepovoloval, ale jako ze zákona je to
podstatě jakoby možné, ale doporučení je teda, že čím kratší spoje, tak tím je potřeba jít do vyšších pásem, jo, aby tento princip mohl být zachován. No, takže jenom bych to shrnul, vlastně ani není potřeba, tak jsem to vlastně řekl, o co vlastně kráčí v tomto kroku. Kdybyste chtěli nějaké další informace, tak tady je linka na nějaké dokumenty do CEPTu. Je tam report 235, který vlastně popisuje podobnou tato situace, proč to tam je a detailně rozebírá vlastně. Toto je jenom jakoby už kvůli zjednodušení aplikace toho principu, který je popsaný v těch dokumentech. A pásmu, jenom bych to zmínil, tady v tom pásmu, v těch nižších pásmech jsou kmitočtové ty bandy hodně blízko při sobě, takže normálně se ta high-low analýza dělá vlastně v konkrétním pásmu, to znamená buď ve 18 nebo 23 nebo někde, ale u nižších pásem je potřeba udělat tu analýzu i v sousedním pásmu, protože tam ten ochranný gap mezi pásmy je hodně úzký. Takže by se mohly ovlivňovat i spoje jakoby ze sousedního pásma. No a u toho přijdeme teda ke konkrétnímu tomu výběru kmitočtu. V podstatě platí ten základní princip, že nechceme být rušeni ani rušit. To znamená, ten spoj, který momentálně chceme implementovat, tak sázíme do stávajícího prostředí, kde už existují desítky nebo i stovky spojů a je potřeba prostě vybrat kmitočet, který nezpůsobí rušení ostatním spojům, které tam momentálně jsou a taky chceme ten náš spoj mít chráněný, takže mu dáme kmitočet, který vlastně není ovlivňován kmitočty, respektive vysíláním těch stávajících spojů, které tam jsou. Tady jsou některé vztahy jenom tak jakoby kvůli dokreslení toho. Častokrát se setkáváme i se situací, že žadatelé v podstatě očekávají, že jenom na telefonický dotaz, jestli je tam možné přidělit kanál nebo ne, že jsme schopni odpovědět, ale není to pravda. V podstatě právě proto, že ta situace je co místo od místa vždycky jiná a taky záleží na tom, jaké parametry, jak to bylo zmíněno před předchozí prezentací, ty parametry mají všechny na to vliv. To znamená, tak jako na samotný návrh toho spoje, tak zároveň na ovlivňování spojů mezi sebou. To znamená výška antény, zařízení, podle toho, jaké jsou filtry, jaké jsou modulační schémata a podobně. Všechno má vliv na ty parametry a v podstatě není to o tom, že by ty kmitočty jsme měli někde v nějakém seznamu a vybrali si, že se někdo zeptá, že jestli je tam tento kmitočet volný, takže mu ho vybereme. Jo, volný, není volný, nebo tak. V podstatě vždycky probíhá hloubková analýza, výpočet, který snad ručně ani není možné dneska už dělat. Takže jsou na to v podstatě prostředky softwarové, které toto dělají jakoby automatizovaně. Jo, vychází to v podstatě z toho, že tak, jako je stanovena ta rezerva na únik kvůli vlivu prostředí, jak se mění parametry toho prostě prostředí, ve kterém se šíří ten signál, tak rušení ostatních spojů vnáší do toho jakoby další energii a v podstatě zvyšuje jakoby threshold prostě na vstupu toho zařízení. Takže kromě vlivu toho dešťových srážek a podobné, které jsou součástí toho výpočtu, toho návrhu toho spoje, tak rušení těch stávajících spojů do toho vnáší další jakoby nežádoucí signály. Takže ten rezervu na únik kvůli počasí nebo prostředí vlastně snižuje, protože z něho spotřebovává část na tu ochranu, respektive toho rušení, na ochranu toho spoje. Jo, v podstatě, když je těch rušení víc, obvykle to tak bývá, tak ty energie z těch rušících spojů se sčítávají. Není to aritmetika, je to v podstatě výpočet
a v podstatě je to o tom, že se zhoršuje citlivost toho rádia a tím pádem snižuje se rezerva na únik. No, je to momentálně princip, který se aplikuje a používá, to znamená, že vyhodnocuje se rušení jako degradace na vstupu a jsou stanovená jistá pravidla nebo respektive úrovně, které jsou aplikovatelné, které jsou akceptovatelné, protože obvykle ten kanál není úplně čistý. No, jsou situace, že je, když to staví se ten spoj někde v lokalitě, kde toho není moc a tam je možné přidělit i úplně čisté kanály. Naše preferenci je přidělovat úplně čistý kanál, ale obvykle, když je to komplikovaná situace, jsou body, kde jsou prostě desítky spojů a je potřeba v podstatě akceptovat nějaké zhoršení toho signálu na vstup, respektive citlivosti na vstupu, tak tam už se to vyhodnocuje a když to překročí hranici, která je podle názoru prostě telekomunikačního úřadu, respektive telekomunikační úřad aplikuje doporučení a podobně, tak vlastně není možné přidělit volný kanál, který by byl využitý. Je možné, vycházíme kvůli praktickým důvodům, když tam v té hloubkové analýze rušení vidíme, že častokrát se stává i to, že se ruší spoj se spojem stávajícího provozovatele, že žádáte v podstatě kmitočet další spoj na dané lokalitě, respektive někde v blízkosti a ruší se, tak komunikujeme i to, že požádáme vás o to, dáme vám teda informaci, co se tam děje a v podstatě tím, že se ruší spoje vaše vlastní, tak je možné po vašem souhlasu přidělit i kanál, který má ten threshold degradation v podstatě vyšší, než je nějaký ten limit, který nám dává důvod to zamítnout. Ne samozřejmě v případě, že se ruší spoje jiných provozovatelů. Tam bohužel pro nás je to jakoby obsazený kanál. Jo, tady je jenom ta degradace popsána, to můžeme přeskočit. Tady jenom, abyste pro názornost věděli, že když je úroveň rušení pod úrovní tepelného šumu, tak vlastně to sníží úroveň rezervy o 1 decibel. Stejně, jo, když se zdá, že je to pod úrovní toho šumu. A v podstatě akceptujeme pro provoz maximální hodnotu 3 decibely. Je to prakticky oskoušené a v podstatě záleží to teda na tom, která administrace kolik akceptuje. Jsou administrace, které prostě mají nastavený limit 1 decibel snížení thresholdu, zhoršení kvůli rušení stávajících spojů. Z praxe vyšlo, že v podstatě ty 3 decibely jsou akceptovatelné a nedělají problém s provozem těch spojů. A je to o tom, že v podstatě ten výpočet je přísnější, než je reálná situace, protože ty parametry těch zařízení jsou lepší a anteny jsou prostě lepší a ty směrové charakteristiky a podobně. Jo, toto přeskočím. Když teda je ta situace, tak je možné se domluvit, co udělat, tak se to dá buď preventivně, teda řeší se ty techniky, které vedou k tomu odstranění rušení, buď preventivně nebo odstranění rušení a je to o tom, že se mění parametry těch zařízení, to znamená, může se hýbat s anténami, různé průměry, různé zisky a podobně, nebo někdy se musí změnit lokalita. Jo, tady je v podstatě vliv těch technických parametrů antény, víte, že jsou prostě úzkosměrové a tím pádem ziskovost těch antén, když se zvýší nebo zmenší, tak se dá v podstatě ovlivnit to rušení. Samozřejmě bavíme se o rušení, to jsem nezmínil, pasivním nebo aktivním. Aktivní je, když můj spoj ruší někoho dalšího a pasivní je, když já jsem rušený těmi ostatními. A s tímto se dá hýbat v podstatě tím, že se mění ty technické parametry technologie. Teda. Tady je zmíněna kmitočtová diskriminace,
To znamená, že nevždy se ty kmitočty ruší, jenom ten kmitoč ten samý, ale kanály se překrývají a zasahují do sebe, ne úplně, a v podstatě úroveň toho rušení se tomu říká kmitočtová diskriminace. Vychází se z modelu šíření, které už tady bylo taky zmiňovány nějaké, P530, když se vypočítává teda užitečný signál, a jiné 452, doporučení je rušící spoje. Pracuje se na digitálním modelu terénu, který je jakoby mezinárodně společný kvůli tomu, že se na tom dělá taky ta mezinárodní koordinace. Je 100 metrový a při výpočtu se nepoužívá jaké je tam pokrytí terénu, to znamená vrstva. Jo. Pak teda ještě jenom sekundu. Jo, díky. Na konci, když je teda vybrán kmitočet, tak probíhá ještě mezinárodní koordinace. Víte, že je tam zmínka, že můžete akceptovat výsledek té vnitrostátní koordinace ještě před mezinárodní koordinací, protože ta trvá jistou dobu dneska, a v podstatě tím, že si vyměňujeme databázy spojů se sousedními státy, tak my děláme jakoby preventivní, respektive předběžnou mezinárodní koordinaci, a řekl bych, že s velice vysokou pravděpodobností, když nám vyjde, že je v pořádku, tak nedostáváme nikdy jako zamítavé stanovisko za moje působení, co jsem tam, tak jsem řešil asi 3 případy, že byla zamítnuta mezinárodní koordinace. Jo. Tady vidíte v podstatě, nedávno se řešilo, jak to vypadá vždycky, z kolika spojí se ten daný spoj koordinuje v podstatě se sousedními státy. No a tady jsou nějaké linky na Český telekomunikační úřad. Bavili jsme se o těch žádostech, ale k těm jsem se nedostal. Na Českém telekomunikačním úřadě je momentálně implementovaný e-portál, přes který můžete ty žádosti vyplňovat elektronicky. Je to součást nějaké digitalizace státní správy. A tu žádost, výhodou, že to podáte přes ten e-portál, vidíte ho tam nalevo jako druhou položku, je, že máte 20% slevu z poplatku, když to zadáte přes tu elektroniku, co tam je. To znamená, neposíláte to v vytištěné formuláři PDF nebo v něčem, ale vyplníte to tady v tom a poplatek je teda nižší. Umí to posílat nějakou notifikaci, že vám končí platnost individuálního oprávnění? Myslím, že to neposílají. Tak to berte prosím jako podnět tady. Ten podnět tam je celou dobu. To mě mrzí, že to tak funguje, ale byly na to jakési důvody. Mně se taky zdá normální, mě osobně teda, že by nebylo špatné poslat notifikaci, že vám to končí, protože když zapomenete si prodloužit, tak vám končí platnost, a když pak následně chcete obnovit ten spoj, tak platíte jakoby plnou palbu, co se týče administrativního poplatku. To je větší sranda, totiž vás oddělení kontroly ve správním řízení vám řekne, že provozujete spoj na černo a vytáhne na vás úplně jiný sankční režim a není tam jaksi někdo, kdo by si spojil, že posíláte poplatek na spoj, pro který už nemáte individuální oprávnění, aby vás upozornilo, že ty peníze posílat nemáte, ale to je jedno. Nemáme čas, mně je to líto. Já si myslím, že máme 45 minut na každou přednášku. Já se omlouvám, promiňte. Neomlouvejte se, já si myslím, že prostě máme dát 45 minut na každou přednášku, ale to by znamenalo, že ten den bude muset mít 2 dny. Já se snažím na všech konferencích to prosadit, ale vždycky se najde nějaké další zajímavé téma, tak já vás rovnou pozvu na další naší akci, kde bychom to mohli i třeba dopodrobna rozebrat. Jinak, když si zavoláte na Český telekomunikační úřad a zeptáte se na správu kmitočtového spektra, tak vás tam přepojí a určitě vám já nebo kolegové poradí, co potřebujete. Já teda rozhodně ano. Tak na konci
tady jenom jakoby na závěr, ta situace v Praze v 18 GHz, není to úplně aktuální, ale když jsem to vytisknul aktuální, tak to bylo velice podobné. Takže v některých lokalitách žádat široký kanál 110 MHz v 18 v Xpeaku, tak je v podstatě sebevražda. Jo? Tak, ale chodí nám takové žádosti. Jenom bych upozornil na to, že jestli sami máte v dané lokalitě zkušenost a víte, že je to intenzivně využívaná lokalita, tak má to malou šanci na úspěch. Promiňte, děkuji moc. Já vám moc děkuji, prosím potlesk pro pana Haláse a Davida Němce.